Dobré odpoledne. Tak budeme doufat, že už se dívají i ti, kteří koukají z dálky. Zdravím také všechny tady přítomné v divadle Kampa. Dnes opravdu tedy v hojném zastoupení. Přišli jsme tady uvést, někdo říká pokřtít, někdo obřezat, někdo prostě podle tradice. Přišli jsme uvést tedy do života knihu, která už dávno vyšla. Kdy už vyšla? No prostě dávno. A už ji čte desítky tisíc lidí, ji čtou. Předpokládáme, že je tu někdo, kdo ji četl? Všichni, výborně. Tak potom si vás jenom vyzkoušíme svůj. Tady je autorka dnešní, tedy oslavenkyně, autorka středobod tohoto křtu nebo tohoto rituálu, Bára Englišová. Posaďme se, protože já nemohu si sednout dřív než ty. A tak tě musím přinutit si sednout. No. No, to je co? To je voda. To je ťo. Myslím, že se ptá to dítě, to je co? Ptal ses, to je ťo? Kdo se ptal, jak se jmenuje? Tady není vůbec. Tamhle je. Nazdár. Máš jméno? Ahoj. Ahoj. Čau. Tak myslím, že to je první, ne? Koho? Kdo se sám vylosoval? Určitě. Tak mohu rovnou předat? Rovnou předej. Vylosoval jsi si knihu Luna z Luna, jinou, než tady dneska oslavujeme. To je jako pro děti, když ty nejsi žádný dítě, já vím, ale tady máš knížku. Paní autorky. A další už pláče, že nemá knížku. Kdo? On se směje. A taky chce knížku? Chceš knížku? Ne. Tak? Vidím, že je o ně zájem. To je zkušený čtenář. Chceš knížku? Ne. Co tomu říkáte, Báro, že vaši knížku to dítě nechce? Jak vlastně vnutit dětem knížku, když ji nechtějí? Luna z Luna, ale o té mluvit nebudeme. Nebo? O té mluvit budem později. Později. Ta je starší. A tady je kniha, tedy Detoxikuj život. To je, se týká asi toho čtenáře. Ano, ty bys, prosím. Já bych chtěla říct pár slov. Jo, to je dobrý nápad. Děkuji. Autorka promluví. Já vám... Nehledanými slovy. Já vás vůbec nevidím, jo. No, tak to vám chtěla říct, to je ta pěkná... Ale chtěla což jsem... teprve ty, kteří koukají doma? Ty taky nevidí. Ty taky nevidí. Ne, já bych vám chtěla poděkovat, že jste přišli, protože... Proč říkáš ne na začátku té věty? Jaký ne? Ty jsi řekla, ne, já bych vám chtěla poděkovat. Tak co znova. To je za gramatický tvar? Ještě jednou. Já bych vám moc ráda poděkovala, že jste přišli. To je ono. Je to správně. Ne, nevím, jestli je správně, tak počkej, ale... já to zkusím ještě... Mě máte ne, když začne věta ne. Ne, já bych vám chtěla poděkovat. Jsem nadšená, že jste tady. Já jsem také nadšený, že seš tady, Báro. Nebylo to snadné, ale seš tady. Dneska jsme tu taky mohli nebýt. Mohli jste ten křest tady dělat sami. Chybělo málo. Pátek odpoledne. Zácpa, provoz. Už jsme zase u té zácpy. Zase. Prostě každý můj pořad začíná zácpou a pozdě přijde. Opravdu každý? Ano. Ale kdyby to byla kniha o zácpě, tak bys ji chtěl? Co? Jasné, říká. Jo, takže napiš to o zácpě a on to chce o zácpě. Jo, takhle. To je chlapeček, který nechce knížku, prostě takovouhle Luna z Luna, rozumíš, poezie. Kniha o zácpě. To je dobrý promo. To je krásný promo. Tak, Báro, kolik těch knih prozatím koluje mezi lidmi? Těch Detoxikuj život tedy? Máš nějaký přehled? No tak, 40 tisíc. 40 tisíc, to je vlastně, to je úspěch.
Jo. To je to, myslím, hodně. Já bych brala jako úspěch něco jiného. A co? Kdyby se těm lidem povedlo díky té knížce něco změnit. No ale proč to jako nespojuješ s tou knihou? No to já právě chci navést, protože se plno lidí přihlásilo, že moji knížku má. A mě by zajímalo, jestli se někomu povedlo něco změnit. Díky té knížce. Jestli někdo něco měníte ve vašem životě. Já jsem tady. A jste přímo na jevišti, to je výhodné? Neměli jsme to zvyk. My jsme šli jenom pro podpis. Jsme šli ze Severní Moravy. Vy jste šli ze Severní Moravy pro podpis? Ano. My jdouce sem. Ano. Ano. Tak jsme tady. Vy přišedši? Děkuji. Ano, přišli všim. No a teda, jak se to přihodilo? Co se změnilo? V životě? No. Asi jsem v tom napojení. Už cítím prostě to flow v sobě. A předtím to nebylo? Takové. Jednou se dařilo. Pětkrát ne. A teď se daří jako souvisle. Fakt, že jo? Tak to je nádherné. A že tak náhodou sedíte hned takhle vedle Báry tady? Protože jsme šli pro podpis. Já tu paní neznám. No to... Nakonec to bude teta, že jo? To se ukáže. Takhle jsme losovali miliontého diváka filmu Pelíšky. Na Václavském náměstí jsme losovali miliontého diváka a tím miliontým divákem se stala manželka střihače Vládi Baráka. A teď vysvětlujte všem těm lidem, že to byla náhoda. Což byla? No byla. Pokud jsou náhody. No, pokud jsou náhody. Náhody jsou. To nevytvořila. Náhody jsou, ale znamená něco jiného, než že to je nehoda. Dobře. Náhoda je určitý nahoz osudu, který přichází jako nahozením, proto je to náhoda. A proto je to něco, co trošku tě trkne. To je ta náhoda. A ty si té náhody buď to všimneš nebo nevšimneš a buď to tu přihrávku vezmeš od toho osudu, od života, nebo ji nevezmeš. Jo. A pak čekáš na další náhodu. Existuje kniha od Johna Lillyho, jestli můžeme mluvit o jiné knize. Můžeme. A John Lilly napsal knihu Vědec. A tato kniha s vědeckým zápalem John Lilly řešil, co se děje v lidském mozku, když jaksi nepřichází vnější podněty, to znamená, on si vytvořil floutační tank, kde se vznášel ve vodě. On neměl ten floutační tank, jako se dneska ta slaná voda z mrtvého moře, on měl normální vodu, takže se vznášel pod hladinou, měl tam hadici, kudy dýchal a do sebe pral LSD nebo ketamin. A zkoumal, co se bude dít prostě, a s vědeckým zápalem a přesností a poctivostí zapisoval. A on tam byl taky seznámen s ministerstvem náhod. A takže to existuje. A tyhle ty bytosti, které pracovaly na ministerstvu náhod, ukazovaly Johnu Lillymu, co se všechno musí udělat, často velmi složitého, aby se dva lidé potkali, kteří se jako mají potkat. Takže jednomu se spozdí letadlo, druhému ujede taxík, jo, a teď se to prostě, až se tam potká někde a zase, a nemusí to pochopit. Celé to úsilí vede k tomu, že oni se potkají, ale to potom, co s tím udělají, to už je jejich. Takže oni můžou říct, no děkuju, nashle, a zase ministerstvo, a je. A zase vymýšlej, kde se potopí loď, co se stane, co spadne. Takže to je přímo, Lilly to označuje jako ministerstvo náhod a říká, že určité bytosti pracují na tom, aby lidé někteří, kteří trošku jsou tupější a nejsou schopni sami se setkat, tak jako aby se konečně potkali. Protože oni se ti lidé předtím domluvili, že se potkají. Já musím teďko, teda to jsem vůbec nečekala, že s touhle historkou tady budeš lidi takhle to konfrontovat a já musím teda říct, že se teď cítím hodně tupá z jednoho jistého důvodu. A proč? No... Protože asi ministerstvo náhodou mýho života docela teď dosáhlo. No a? Tímhle způsobem. Co provedlo? No něco provedlo. No a tak co? Tak... Můžu to zkrátit? Jak zkrátit? Když ani nevím, jak je to dlouhé. Jak by to bylo dlouhé, kdyby to bylo celé? No. Já si přijel jako u kadeřníka, že jo? Můžu to zkrátit, la, jdeme na to. Bylo ondulujeme. By to dlouhé od roku 96. Dobře, tak to zní slibně. Takže, a počkej, a zasáhlo teď do něčeho, co začalo v roce 96? Nebo?
Docela jo, ale... No tak to řekni. Já to nevím, jestli to mám říct. Aha, co myslíte, má to říct? Ano, řekni to. Vy se těmi zajímavými příběhy jenom hemžíte. Ale já myslím, že by to mohl říct někdo jiný. Ten tvůj příběh? No, náš příběh. Jste pro? Jo, takhle on už jako ví rovnou. Nevím. Já tuším. Tuším. Nazdár. Dobrý večer. Dobrý večer. Těhle náhoda. To je neuvěřitelné. Srdce, já si domusím. No. To jsem nečekal. Tohle je neskutečný, já jsem to taky nečekala. To není připravený. A což teprve já? Ale to, co... Ale to prostě jinak nejde, protože to, co tady vlastně řekl Jára, to je neskutečný. To není neskutečný, to je doslova pravda, protože v tom příběhu i padaly letadla. A tak to začalo. Vy jako takhle napínat umíte dobře. To zase jako ne, že ne. My jsme zaskočení oba dva tvým Andreju, protože ty jsi řekl něco, no, co prostě se hodí k našemu příběhu, ale my nevěděli, že to řekneš. Trošku zřejmě budete svědky takového jako vychození okolo horké kaše. Vypadá to na horkou kaši. A budeme tak jako kroužit dokola, než nám kaše trochu vychladne, než se do ní teda pustíme. Takže to asi zkraťte. Začalo to 28. listopadu 1996, ano? Kdy letělo letadlo ČSA na lince Praha Bangkok a padalo. Padalo? Padalo. Padalo. Úplně nedopadlo. Nicméně v tom letadle bylo spousta lidí zraněných, bylo tam asi 40 zraněných. Takže jako velký turbulence? Obrovské turbulence, byl tam nějaký vír nad Bahrajnem. A já jsem v tom letadle letěl jsem na sedadle 13A, to si budu pamatovat. A včera jsem se dozvěděl, že tam letěl ještě někdo jiný, kromě asi 200 pasažérů. To se dalo čekat, že v tom letadle někdo byl. Ten někdo letěl výrazně více vepředu, tam jak jsou ty širší sedadla. Ještě před letadlem? Ne. Kousek za pilotem. Jako v biznisu teda, jakože... To nebyl ještě dřív biznis, to bylo jen oddělený prostě takovou jako šálou, nebo co to bylo. A říkali, že ty první dvě řady jsou jako biznis, ale nebyl to biznis, jenom si tam byl jakoby za šálou. Ale byly to širší sedačky, prostě biznis. No. A teď tam někdo letěl teda? No, a tam jsem letěla já. Jo, ty jsi letěla na širší sedačce. Ano. Proto se snaží říkat, že to nebyl biznis. Začínáme tomu rozumět. Prostě bohatá Bára a chudý Míra spolu v letadle 28. listopadu 1996, aniž by to tehdy tušili, aniž by se znali, aniž by vůbec věděli, že jeden sedí tam a druhý onde, už tehdy spolu letěli. Tak to... A padali. A oba teda... My jsme oba pracovali jako průvodci cestovních kanceláří, konkrétně v Thajsku. A jsem tam měl pár klientů, asi 15, Bára nevím, jak to měla. Nicméně letadlo padalo, nedopadlo, mělo asi 600 metrů propad. Bahrajnu tam na to tak jako posvítili baterkou, řekli, leďte dál. Ošetřili raněné, to bylo opravdu docela zábavné. Doletěli jsme do Thajska, kde jsme se každý věnovali. Vůbec jsme se neviděli, jo? Nepotkali. Vy jste se neznali prostě. Neznali. Ne, takhle, ne. Vy jste si mysleli, že se neznáte. To jsme si, no, mysleli. Tak. Už tehdy. A kolik let uplynulo od toho bodu, než jste se... Nebude to tak krátké. Počkej. To je pořád, já jsem zaplavená mailama na moje soukromí. No. A než konečně se k něčemu odhodlám, tak... Takže, devat... Dobře. Neznali jste se. Nastaly Vánoce. Klidně popište, po kterých destinacích jste vodili své klienty.
Já tehdy pouze po Thajsku. Po Thajsku a ty jsi měla? Thajsku. Taky Thajsku. Ale tam jste se nikde nepotkali nebo nezaznamenali jste? Potkali. Vydrž. Můžeš vydržet chvíli. Já docela držím. Jsi to vlastně celé popsal z té knihy, protože někdy ty lidi se mají potkat a poznají to, že se mají potkat a někdy se mají potkat a nepoznají to. A pak jsou takové zvláštní případy, že se mají potkat a pozná to jenom jeden. No takže, teď já asi. My jsme se potkali v Thajsku na ulici a Míra tam byl s nějakým kolegou nebo s nějakým pánem, já jsem tam byla sama. A on se na mě podíval a řekl, kam půjdeme na drink. A já v tu dobu, já vůbec nikdy nepila, jo, ne v tu dobu, ale přišlo mi to zbytečně sebestředný a takový divný. Počkej, sebestředný jako od něj, nebo? Musím teď volit slova, jo, počkej. No počkej, jako od něj, jo, půjdeme na drink. Bylo to, nebylo tam, jestli půjdeme, ale kam půjdeme. Já rozumím, takový hodně jo. Jako suverénní. Tak jsem řekla, že nikam a že už bych šla. A šla. No a... On chtěl jít za mnou, ale ten kolega na něj promluvil a já mezi tím odjela taxíkem. A tím naše setkání skončilo. Já jsem chtěl vyskočit, ale nestihl jsem to. Vyskočit odkud? Na ten, z té ulice, na ten tuk-tuk, co tam je. Jako na taxík si chtěl vyskočit. Bylo to, ano. A to setkání trvalo 32 vteřin, jak víme, už dneska, pátráním. A tím to skončilo. Tím to tam skončilo. To vypadalo, že to skončilo. Pro tebe to ani nezačalo. No, pro něj to skončilo, jakoby. A pro tebe v tu chvíli, nebo ty už si pocítila zachvění? Já jsem v tu chvíli pocítila, že se něco děje, ale vůbec jsem nevěděla, co. Bylo to zvláštní. Bylo to zvláštní a bylo to jako nepopsatelný, ale přesto moje ego v tu dobu ještě docela... svoji pozici pevně drželo a já jsem odjela. A ty si teda... On stál. Já jsem stál a koukal jsem. Jako by ti uletěla Bára. Uletěla mi Bára. No. A potom byl večer. A... No co je? Byl. Byl večer. Ten den nebo potom? Znamená potom... Já jenom se malinko na časové ose snažím. Jsme pořád. Je to do 2 hodin, ten pořád si říkal tady. V pořádku, jenom aspoň malinko se snažím. Tohle čas to... možná zkrátím, byl večer. Ještě mě Bára zahlédla jednou v jednom baru. Já jí také. Řekneme to, jak to je. Jo, takhle. Prostě já jsem tam šla se skupinou lidí, kteří chtěli ukázat ten thajský noční život, jasný. A Míra... Thajský noční život. Tady jsou velice dneska chápaví diváci. A někdo už rozjíždí jako... To vypadá na takový společný happening. Takže thajský noční život chtěli vidět? Já už jsem byl ve víru nočního života. Jinak... Tu už pár drinků jako bylo. Bylo. A tam jsme se viděli po druhý v takovém tom baru, který se prostě ukazuje turistům a kde ti lidé jakoby se chtějí seznamovat s těma holčinama, kteří někdy jsou chlapci. A tam jsem ho viděla vlastně teda po druhý. A zaregistrovala jsi, že to je on? Zaregistrovala jsem, že to je on a že tam není sám. A byl tam teda s tou holčinou? O 20 let pozdne. Já tam byl se svým zaměstnavatelem tehdy a tak se kolem nás vinula nějaká paní. Prostě jako taková No paní. A prostě mě to utvrdilo v tom, že ne. Tohle ne. Tohle ne, jsem si řekla, ano. Tohle ne, tak byla jsem mladá, jako život byl přede mnou a... Já jsem byl taky mladý, takže... A on byl mladý až moc. No a tím to vlastně skončilo. Takže já jsem odešla i s těmi lidmi. Míra tam zůstal, nevím, jak dlouho a s kým. A
No, ale to... Tím bychom tuhle kapitolu uzavřeli. To nepotřebujeme vidět vaše soukromí. Plynuly roky. Plynuly roky. A my jsme oba jako šli každý tím svým životem a poznávali jsme různý lidi a nějakým způsobem jsme se vyvíjeli a prožívali. A ministerstvo náhod zatím pracovalo. A ministerstvo náhod, a to mě prostě dostalo, jak jsi to řekl, extrémně pracovalo. Kdyby jenom jako na druhém pokusu, ale... Těch pokusů bylo tolik, že... My jsme se nepotkali. Se to nedá vůbec ale vysvětlit. Ale těch pokusů, kde jsme se ocitli ve stejný čas, na stejném místě... Sami pokaždé? Jsme protože my jsme oba lítali pro ty cestovky, nebo já potom pro tu charitu. A těch pokusů, kdy my byli na stejném místě ve stejný dny, nebo ve stejném letadle, to je jedno, bylo desítky. Ale desítky. Nebavíme se o tom, že by to bylo třeba v Německu, ale bylo to třeba, teď nechci, aby to znělo velikášsky, jenom řeknu tu vzdálenost, hotel Hilton Bora Bora, kde jsme byli podle mě plus minus třeba dva dny. Oba jsme tam měli jako dost velký niterní prožitky, že tam něco chybí. Ale nepotkali jsme se. Nepotkali jsme se nikdy, často protože Bára psala nebo byla zavřená na pokoji, nechodila na snídaně, takže jsme se nepotkali. A teď nevím, jestli už neprozrazuji úplně moc, ale my jsme třeba v těch destinacích měli stejný program, když jsme si řekli tu Polynézii. A teď to bude možná znít jako moc, ale my jsme měli stejné kulisy. My jsme potkávali stejný lidi. My jsme procházeli stejná místa. A řekl bych jako ve stejném pořadí, takže... Ale to jsme nevěděli. To jako víme až teď vlastně při tom zpětném pohledu, kdy ministerstvo náhod seslalo Míru na můj workshop. Takže to uplynulo opravdu těch 20 nějakých 6 let, 25 let. To je pěkné čtvrtstoletí. Takže jste si tak jako... Možná ještě k těm místům řekl, že to byly opravdu netradiční místa, jako třeba Huaraz v Peru, nebo... My ani nevíme pořádně, kde to je, takže je to jedno. Můžeš říkat, jaké chceš názvy v podstatě. Pohoří Huascarán, kde zemřeli naši horolezci před mnoha lety, 69 myslím. Bylo to... Spali jsme pokaždé nebo velmi často ve stejných hotelích. Někdy pokoje těsně vedle sebe. No, my si myslíme, že ve stejných pokojích. Ve stejných pokojích? To si nemyslíme. Ve stejném čase jste spali ve stejných pokojích a nepotkali jste se, no tak to už je, tak tohle je moc. To je extrémní. Počkej, vy jste spali ve stejném pokoji? Ne, třeba o den, rozumíš? O den, o dva. Ne jako ve stejný den. No. Ale třeba to bylo v průběhu měsíce, jsme byli na stejném místě, ve stejném hotelu. Ve stejném pokoji. Někdy, to si nepamatuješ, ale dvakrát se nám povedlo to jako dohledat. I ve stejném pokoji. Ale prostě jsme se nikdy nepotkali a takhle to trvalo roky. Na to měl Ivan vyskočil nádhernou větu v jedné hře, kde takhle si to povídají ty lidi a pak ten jeden vykřikne: minuli jsme se, ale těsně. No. A pak ještě ty kulisy, kdy jsme třeba nebyli blízko sebe, ale stala se nám úplně stejná událost, která je jako pro můj život třeba nepochopitelná, nepopsatelná. Tak to řekni. Řeknu jednu, teď nevím, kterou z těch dvou se budu mít stydět. Ale... Obě. Dobře, tak já, když jsem byl malej a bylo mi 10, tak já jsem viděl zlaté prasátko. Ono tam prostě bylo, viděl jsem ho s maminkou, takhle šlo po té obloze. A když, my už si to jenom říkáme, už se jenom smějem, protože jako my to víme, že ten druhý to jako zažil. A... Já myslím, že ten druhý to byl. Já zlaté prasátko. No jakože. A pak se ukázalo, že tehdy já jsem šla potom neby v podobě zlatého prasátka. Ne, já si jenom vymýšlím ty vaše příběhy ještě dál. Takže vy oba jste viděli zlaté prasátko. Ona ještě nic neřekla, ona se jenom smála, když jsem mi to říkal. A pak jsme měli jakou zvláštní příhodu na lodi, kdy jsme si tak jako házeli s kamarádama frisbee na lodi na Filipínách někde uprostřed oceánu. To je historka, kterou zná spoustu našich známých. Já jsem tam byl taky se spoustou známých a to frisbee nějak jako uletělo a já jsem prostě automaticky vkročil do té vody. Nevím, co se to prostě stalo. Jako nelogicky. Skočíš naprosto nelogicky. Z jedoucí lodi do vody, která není úplně OK. A ta loď se jako, já jsem si myslel, že zabrzdí a že to doplavu. Ne, to tak nejde.
Loď jako nebrzdí, loď dělá takový oblouk. A bylo to tak jako uprostřed oceánu, byly tam takové ty táhlé vlny a my jsme si o tom jako povídali, že jsme cítili naprostý absolutní klid. Že jsme se nebáli prostě a jak asi tušíte, ta loď teda přijela potom. Počkej, a ty jsi taky u toho byla, u toho frisbee? Ne, já jsem udělala to samý. To samý? Já mám na jiné lodi? Fotku. Ano. Nebo na stejné lodi aspoň? Na jiné lodi, to jiný samá čas, příhoda. Ta samá příhoda s frisbee a s mým výskokem, který nikdo nechápal. Ale tak ono se to moc chápat ani nedá, ale člověk někdy udělá takovýhle věci. A loď taky pro tebe přijela. Přijela asi za 20 minut. No. Takže zdá se, že ti dva mají něco společného. Minimálně to frisbee. Frisbee. Rádi hážeme se frisbee. Ano. A určitý krok do neznáma je jim vlastní. No a teda pak byl workshop. Pak byl první workshop. Já myslím, že to začalo tím, že já jsem se začal teda intenzivně zabývat věcmi jako je Dušeka, kde jsem teda uviděl Báru, to bylo asi v listopadu minulého roku. Samozřejmě to na mě zapůsobilo. Poznal jsi, že to je ona? Nepoznal. To ne, já jsem jo, ty jsi nepoznal? Já jsem byl nevědoucí. Jo, tak to je vynikající. To už je skoro tak dobrý, jako bylo to pošta pro tebe. Tam byla ta... To bylo tak silný, tam byla taková paní, stařička paní říkala, já hledám svoji nejlepší kamarádku, oni za války u nás bydleli s rodinou, to byla moje nejlepší kamarádka Jiřina, a oni fakt jako našli tu paní, že jo, a teď tam tohle, a obrazovky, že jo, a ona, ahoj, a ona, je, no, Jiřino, já nevím, ale moje nejlepší kamarádka, nepamatuju se. A když jste u nás bydleli? U někoho jsme bydleli. No vynikající fiasko to bylo. Opravdu, prostě jako jak tam nepřeskočila ta jiskra. Tak tohle to se mi líbí. Teď takže, je to napínavý. No teď je to výbor. Já se to schválně trošku jako tak jako. Aby už ty lidi řekli, pane Dušek, buďte už tichá. Nás zajímá jejich příběh. A teď. Takže ty jsi nevěděl, že to je ta, které si řekl, kam půjdeme na drink. Ne. Teď to ještě nevěděl. Počkej. No to nevěděl. Počkej. Já to taky... No a ty jsi to taky nevěděl. No. A ty jsi šel, že tě to zajímalo, ten její workshop. Já jsem začal Báru výrazně sledovat a když... Stop. A ty jsi z toho všimla? Ne, já jsem si toho nevšimla. Ty jsi toho nevšimla? Já jsem nevěděla, kde je. Já jsem začal sledovat její videa. No, ano. A pořád jsi nevěděl, že to je ta. Nevěděl. Ne, já jsem to nevěděl. A pak byl vypsán první workshop, který Bára udělala po nějaké hodně dlouhé době, nějakou živou akci tohoto typu. A já jsem prostě věděl, že se musím přihlásit. Myslím, že jsem byl mezi prvníma přihlášenýma. A pak jsem tam přijel. Bára taky? No, já tam musela, že? No musela, mohla se stát nějaká náhoda. Je tady někdo z prvního workshopu? Bára. My tady máme svědka. Tady je Jaroušek. Tady. Jaroušek je dole. Tady je další. Moc zdravím, ahoj. No a? Já jsem přijel pozdě, protože jsem byl na kolech na Malorce jsme byli. Přiletěl jsem až pátek v noci, přijel jsem sobotu ráno. Ten workshop běžel od pátku, jakoby ty lidi najížděli v pátek a Míra přijel až v sobotu ráno. Mhm. No a pak jsem přijela jako já ráno. Já jsem dojížděla. Jo, promiň, já už jsem spletený, že jsi tam taky nebyla. No, takže ty jsi jako se vzdálila, ale vrátila jsi se na svůj workshop, to je rozumné. Ráno a? No a já jsem ho poznala, ale nic jsem mu neřekla a normálně jsem ho přivítala jako účastníka workshopu. Jo, ty jsi dělala jakože profesionálně, že prostě... Nic. Normálně, jako každýho jinýho, kdo přijel na workshop. Ne, každý to nebyl, ale on nebyl každý jiný, který přijel. To byl ten, který tehdy ti řekl, kam půjdeme na drink. No. A ty jsi udělala. Já jsem Bára, Míra, těší mě. Teď jsem to udělala znovu. Vidíte, to jako prostě, co ty ženský dokážou. Ona to udělala... s náma jako dovedou, jak zasvědčejí prostě. Ona mě znovu poznala. A ty jsi ji nepoznala pořád ještě. A ona se na to znovu vykašlala. Ne, to ne, prostě jako dobrý. No a běžel workshop a vlastně v průběhu toho workshopu jsme měli
s kým se to stihlo, takový osobní povídání. A tam dostával Indice a vůbec jako fakt se nechyt. Jako nevěděl. Jo, ty jsi už jako, ty jsi jako počkej, čukala. Jako. Já to zrychlím. Proběhl celý workshop, vůbec nic, jako by se nezměnilo. Myslím si, že workshop byl fakt jako silný. Byla tam skvělá parta lidí, teda musím říct. Je to tak? Byla tam opravdu skvělá parta lidí. A dopadlo to tak, že jsme ukončili workshop a Míra odjel domů. A já bych se mu nikdy neozvala. A pak mi přišla SMSka. No, protože mě Jára vezl, tak jsem měl volné ruce. A měli jsme tam jednu společnou fotku, tak mě napadlo, že to nějak rozehraju, dá se to takhle říct, okomentuju. Ale ty jsi nevěděl, že rozehráváš už rozehranou partii. Pane bože! A tohle to by nám bývalo uteklo, kdyby náhodou jsme se nebavili o náhodách. No vidíte a... to, co se mohlo stát? Teď jsme mohli křtít nudně knížku, jako. A místo toho se tady dozvídáme ale něco. Takže, a ona se ti jako zalíbila po druhý a nevěděl si, že to je po druhý? Jo, ona se ti jako, že by to... Znova. Chtěl jsi to rozehrát? Já to měl poprvé. A poslal si, kam půjdeme na drink. Osvědčenou repliku. Ne? Už, to, už to bylo sofistikovanější z mé strany. Co jsi tam napsal? To úplně nevím. To no úplně počkej, nekecej. Chválil workshop. Chválil jsem workshop, pak zase zasáhla náhoda, protože Bára měla s tebou natáčet na v golfovém rezortu Botanika, který vlastní můj kamarád. Ty to víš. Já nedělám, že to nevím. Kamarád ho vlastní a domlouvali jsme tam spolu nějaké technické věci. Já jsem dokonce byl i technik teda tehdy na tom workshopu, přestože teda na tom natáčení. Ano. No. To se mi snažila tak jako prezentovat. Jo, mě no. Taky právě. Tak bylo v tu dobu. Já už jsem dávno věděl, že to je celý jinak. Technik. Bože můj. No. A od té doby jsme stále v komunikaci. Už nejezdím na kole. Ale kdy se stalo to, že jste začali pátrat v té minulosti? To... Ne, on si vzpomněl, to si zapomněl. Já jsem si potom... Zapomněl, že si vzpomněl. Ta čeština. To bylo až po tom natáčení, kdy jsem si vzpomněl. Položil mi zásadní dotaz. Já jsem napsal dlouhý dopis, protože jsme se dva dny neviděli. No. A v tobě to prostě pracovalo. No a napsal si? A napsal jsem spoustu věcí a napsal jsem, že jsem si vzpomněl. A jako, ale řekni a mi, tak jsem se jako připadal, kdy jsi jako, si vzpomněl? To mě se taky dostal? Zajímalo. Já myslím, že takhle, za jak dlouho potom workshopu... Ne, jestli si vzpomněl, jsi si o samotě? O samotě. To vytanulo? O samotě. Paměť náhle? Jo, šlo to tam, že to tak bylo, ale já jsem samozřejmě se to myšlenkama snažil přehlušit a říkal jsem si, že ne. A proč? Že to není možné, nevím. Jsem tak tak mi to ty myšlenky dělají. No, vypadá to, že oba dva nejste úplně jednoduchý typy. No a? A pak jsem si vzpomněl. Pak prostě už jsi si přiznal. Ty jsi si myšlenkama se to snažil prostě. Pak jsem si to přiznal, to pak, jsem pravda, to nemůže být. Pak jsem to sepsal, že to tak je, napsal jsem teda nějaký e-mail, dopis, kde se on tomuhle... On si pak vzpomněl víc než já teda, musím říct, že... Věnoval jsem tomu odstavec, mezi tím mi zavolala Bára, chtěla mi to říct. Kdyby to psal hollywoodský scenárista, tak by Bára zavolala a řekla, kam půjdeme na drink. Jo, jako kdyby to byl takový ten film, kde jako to jako zjistějí ty dva. Ale to takhle, ty jsi to neřekla takhle. Ne, já bych neřekla nic. Že nechodíš na drinky. A jasný. Pak jsem si vzpomněl na spoustu detailů, jako co jsme měli na sobě, nebo co měla Bára na sobě. A pak jsem si vlastně začal vzpomínat na ta místa, to už tak jak šlo mně, protože vlastně všechna místa, které jsem navštívil, většinou to bylo v zahraničí a bylo tam něco silného. Nemuselo to být jenom jako pozitivně, mohlo to být i negativně, mohlo to být i, že jsem třeba měl někam jít a někdo mě odvolal, že musím okamžitě odjet a vlastně tím pádem jsme se nemohli potkat, tak mě nějak vytanulo na mysli a já už jsem jenom psal Huaraz, ten rok a tenhle hotel. Ano, tohle a tohle. Někde ano. Jsem nevěděla. Myslím si, že těch společných míst byly třeba 2/3 z toho, co jsme si řekli. No já nevím, jak to, jakoby, bych to nerad zakončil, protože to ještě, jakoby, to ještě nekončí. Pokračuje právě, ale pak se dějou jako opravdu zvláštní věci stále, jsme to řekli úplně všechno teda, ale tak už to řekneme všechno. Co? Že
No všechno, prostě. Jsme si třeba občas poslali nějakou písničku oblíbenou a shodli jsme se, jestli vlastně posíláme stejné písničky. A... Jako, že jste si poslali fakt stejné? No, nejen to, my jsme přišli na to, že z playlistu, který já použiju, který si pouštím, a jsou tam opravdu jako nezvyklé písničky, nejsou to, já nevím, asi vzpomenu Zahrada ticha od Pavarota, nějaký Ploužáky od Škorpionu. Je to takový jako mix, kde fakt to je jako všeho. A nejsou to naši nejoblíbenější teda autoři, což je u obou z nás teda Leonard Cohen, tam jsme taky našli spoustu společného, ale takhle jsme si porovnávali ty písničky a potom jsme přišli k tomu playlistu, který si myslím, že má 30 písní a my tam máme do jedné všechny stejné. Ženy jsou úplně zasaženy. Takového bych chtěla poznat. Playlisty jsou stejné. A nebylo to tak úplně stoprocentně, Bára tam měla dvě písničky navíc a řekla mi, mám tam dvě písničky navíc. Jedno je slovenský autor. To už bylo ale fakt divný. Jedno je slovenský autor a druhý je Lehký touhár než. On je řekl. A já jsem je řekl. Obě dvě. Jedna byla Doba tohoška od Richarda Millera, kterou jsem si tam chtěl přidat, ale nepřidal. Normálně. A druhý byl Partizán od Leonarda Cohena, který mám na jiném albu Live in Dublin, takže jsem si to nedával do tohoto. To byla testovací otázka, jo. A fakt to řekl? Takže z 32, 32. Takže už prošel testem, nebo ještě pořád to nějak jako... No ono bylo vtipný, že v době, kdy jemu to došlo a poznal, že jsem to já, tak já nevěřila, že to je možný, a tak jsem dala pár testovacích otázek a musím říct, že na všechno odpověděl. Prošel. Byl to on a já. Jo. Já mám podezření, že se jedná o jednu bytost. Já taky. Tím bych to uzavřela. Takže... No takže děkujeme Mírovi. A kdo je další s těmi náhodami? A teď by úplně šokovala Bára Míru, kdyby jsem vytáhla dalšího Tondu. A měla by úplně stejný příběhy. A stejný playlist. Teď Míra by zesinal tady. To by bylo něco. Úplně by se to vrstvilo dál, jako v takových, jako takový pucle prapodivný. Ne, já jenom, ono to navazuje vlastně i na ten dnešní den, protože já jsem říkala, o tomhle nejde nenapsat. A začala jsem tvořit osnovu k další knize, protože my jsme se shodli na tom, že vlastně spousta lidí tím, že se bojejí nebo mají strach opustit to, co se jim zdá funkční, byť to funkční není a nerezonuje to nějakým způsobem s tím srdcem, tak žijou život, který vlastně není jejich. Mm-hmm. A my jsme se shodli na tom, že jsme opravdu v průběhu těch životů žili životy, které nebyly naše a o kterých jsme se snažili přesvědčit sami sebe, že tomu tak je. Takže jsme si říkali, že takovýhle příběh by mohl spoustě lidí ukázat jako tu pravdu, že pokud budou žít v pravdě sami se sebou a budou opravdu naslouchat svému srdci a tomu, co oni chtějí, tak, že mají možná velkou šanci zažít něco, co bude opravdovější. A když jsem začala psát si jenom takový body k té knize, tak jsem o tom mluvila s jedním mým kamarádem, který by tu taky dneska měl být. Honzo? No. Já nevidím. Tamhle je u sloupu. S Honzou Šulou. Pojď k nám. A Honza Šula. To je ale náhoda. Je tady. Je tady Honza Šula. Ne. Kde jsi se vzal, tu se vzal. Volala jsem to, protože jsme spolu telefonovali a říkala jsem to Honzovi a říkám, tohle není prostě možný. Opravdu i z mýho pohledu, a já v to věřím naplno, se mi to zdálo až nemožný. A říkám, o tom já napíšu a díky téhle knížce se povede spoustě lidem se spojit dřív se sebou a najdou tu spřízněnou duši. A Honza mi řekl,
To ti nikdo neuvěří. To nejde věřit. Musíš tam dát... Ne, já jsem řekl, že to fikce. Velmi dobrá fikce. A řekl, lidi to budou brát jako fikci, si řekl. Musíš to podložit důkazy. Tvrdýma tak jsem datama. Říkala, nějaká data máme. Letenky, rozumíte, voucher z hotelu. Kreditní karty. A on zařekl, a musíš tam dát prostě všechno. Účet z baru. Všechno. No. Telefony, výpisy. Já jsem začala jako o tom polemizovat, že na jednu stranu to je svým způsobem pravda, ale na druhou stranu mi to přijde, že by to mělo být napsané prostě tak, jak to jde z toho člověka. A že ten, kdo tomu bude chtít uvěřit, nebo kdo je k tomu připraven, to přece uslyší, jo? Nebo ucítí. Existuje tvůrce, který se jmenuje Julio Medem, je to španělský filmař, a ten se právě přesně tímhletím zabývá. A on jakoby je, já nechci říkat slovo posedlý, ale umanutý právě tím, že on pořád hledá u lidí, kteří se potkají, ty kořeny v minulosti. A vždycky najde, že babička tady toho s dědečkem tady toho byli proti sobě ve válce někde tamhle na hranicích, jo? A oni vždycky zjistí, když si spolu povídají, no to ale, jo, to byl ale můj děda, ten, který málem zabil tu babičku, zase druhou a tak dále. A ten Julio Medem opravdu konstruuje, vyžívá se v takových, nebo spíš rekonstruuje tedy, vyhledává tohle ty kořínky, kořeny, a mě ty jeho filmy nesmírně baví. Takže jenom chci říct, že nejsi sama. Je tady taky tvůrce, který dělá dlouhodobě takový jakoby prazvláštní příběhy, montuje. On má nádherný film Milenci ze severního pólu. Ono se jmenuje Milenci ze severního polárního kruhu, ale asi se jim to zdálo nějaký dlouhý, tak to udělají tohle. A to je příběh vyprávěný očima kluka a holky, nevlastních sourozenců, kteří se do sebe zamilujou a mají spolumilostný vztah, pak se rozejdou, pak se znova hledají. A ten příběh vypráví chvíli jako ona a chvíli on. A ten Medem je tak neuvěřitelný, že ten příběh má dva různé konce, očima jeho a očima její. Takže v jedné verzi ona zemře a ve druhé se sejdou. A vy jako diváci koukáte a říkáte si, no tak tohle teda už je fakt síla. A on to takhle otevře do těch možností. Je to překrásný film. Celý ten Medem, ty jeho filmy jsou úžasný, je to velmi zvláštní tvůrce. Já ale myslím, že tohle to souvisí do značné míry s tím brahmanismem, že jo? Protože brahmáni říkají, že my jsme jako jedna velká rodina v rámci třeba 1000 lidí a ty se furt různě jako potkávají, takže teď jsi sestra, pak jsi bratr, pak jsi známý a tak dále, že jo? A já když jsem byl jako malý chlapec v Indii, tak jsem to vyzkoušel a šel jsem do takového ašrámu a tam byl takový ten a viděl bílýho muže, že jo, mladýho kluka. A já říkám, ne, já jsem v minulém životě se tady modlil. A on nehnul brvou. Řekl moment, odešel, za chvíli přišel a pokynul mě rovnit. No tak jsem vyzkoušel, že jsme všichni jako bratři. No, i v té Indii. Ono to ani jinak nejde, když si spočítáte matematicky, jak kolik jsme měli rodičů, prarodičů, praprarodičů, že jo. Když si uděláte takový ten jenom výpočet, kolik předků každého z nás se muselo promilovat k nám, jo, po těch staletích a tisíciletích, tak zjistíte, že v roce 1000 každý z nás měl víc předků, než kolik tady bylo lidí na planetě dohromady. To znamená, že musíme být příbuzný, to jinak není možné. Takže i jako i vlastně fyzicky to je docela pravděpodobný. Nejenom jako v té rovině, dejme tomu, spirituální, ano, kde je to velmi pravděpodobné, nebo skoro jisté, tak i v té fyzické rovině v nás koluje krev společná mnohdy z nějakých pradávných prapředků, kteří se někde museli potkat, protože prostě těch lidí tu bylo málo na to, aby nás všechny splodili. Takže... To jsou teďka ty studie, které vlastně to slovanství, jestli jsme byli Slovani nebo Kelti, nebo tam, jo, a to jsou takové ty genetické uchylky, ale v podstatě je to tak, jak říkáš. Víš, že... s kým máme společný gen, třeba Češi, s Korzičanami. No. Korzičani a Češi mají nějaký výjimečný společný gen. Tak to vysvětlete. Jak, co to je za divnost? No. No, má někdo vysvětlení? Někde Honzara, by ho mohl mít. No, ne, ještě k tomu. Takže chystáš knížku, ty to budeš prostě jakoby kontrolovat, jestli je to doloženo správně, jestli je to uvěřitelné. Ne, já teď chystám jinou knížku, ale tahle je na řadě. Já počkám, jak se to bude vyvíjet. Jo, protože já bych nerada si napsala... Necháváš teda aktivitu na Mírovi, jako jo? Budeš ho testovat a pozorovat? Ne.
to, takhle bych to ani neřekla, ale prostě si myslím, že by jako z toho měly vyplynout další věci, které teď co všecko jakoby co vyplývá, tak do sebe nějakým způsobem zapadá. Hmm. Jo? Jako pucle, jako když vám vždycky chybí jeden dílek a ten tam potřebujete dát, on se otočí a má ho. Jo? Což je zvláštní. Tak čekám, co to udělá a knížku bych si nechala, když tak na příští rok. Mm-hmm. A no, jako Báře, asi já vám to řeknu jako snadněji, že Báře jde o to, aby lidi pochopili ty souvislosti. Mně jde o to, aby opravdu jako lidé navnímali, že dokud se budou udržovat v jakýmkoliv životě nebo vztahu, který není jejich, což často jako je i těžký si to přiznat, protože máš strach třeba být najednou vykořeněn nejen z toho vztahu, ale i třeba z okruhu těch přátel, z toho rodinného zázemí a tak dále, což lidi mi svěřují velmi často. Tak aby se nebáli, aby vlastně pochopili, že ve chvíli, kdy to udělají, teprve ten krok, tak můžou vzejít nebo vejít vlastně do vztahu s někým, kde mají být. A já jsem dlouho jako tomu to nepřikládala vůbec důležitost. A přišlo mi, že člověk může s někým tak nějak jakoby existovat. Myslím v případě, že ten vztah není úplně destruktivní, ale je, jak se říká dneska, v normě nebo normální. A že si na to může tak nějak jakoby zvyknout. Jo? Mm-hmm. Ale dokud tohle trvá, dokud trvá ten vztah, který není úplně váš, ale jste v něm jakoby v pohodě, ale vnímáte, že vám něco chybí, tak nemůže přijít nic jiného. A to byl právě ten okamžik, kdy jsme o tom mluvili, protože my jsme fakt jako ty detaily hledali, nám to přišlo neuvěřitelný. Hmm. A bylo nám divný, že vždycky, když někde jsme byli, anebo byla nějaká vážná věc, měli jeden nebo druhý, neměli jsme stejný ty vážné věci, ale byly vážný, tak to bylo proto, že ten jeden člověk byl v nějakém takovém vztahu. A de facto se to stalo ve chvíli, kdy oba dva jsme byli volní. Mm-hmm. Jo, že to tam nebylo, že by to vlastně ten zdroj tlačil někam, kde něco jako udržuješ energeticky, byť to není tvoje. Takže z mýho pohledu, pokud ten člověk chce potkat nějakého člověka, který teda k němu má víc než blízko, tak by měl ukončit nefungující vztahy. A teď nemyslím, jako dneska se sebrat a vyskočit z toho, ale zapátrat jako ve svý mysli, kde vlastně je a nechce být. A to platí s přáteli, to platí prostě i s některými rodinnými příslušníky, to platí s každým jedním člověkem, který prostě váš život činí neprospěšný. Je tam teda jedna poznámka, mě tam pořád běhá, jo? Že ano, jak to říkáš, jistě je možno takhle to nahlížet, ale zároveň jsem si téměř jist, že život neustále pracuje na tom, aby prováděl tyhle ty nabídky, tyhle ty náhody, že je provozuje neustále a že se domnívám, že ten nefunkční vztah, pakliže je nefunkční, je vztah k sobě samému. A že tam je ten začátek. Že začátek není v tom, že vyměním ty kulisy, že vyměním ty lidi okolo, protože ono by to mohlo vést k tomu, tohle, co říkáš, že určitý zbrklý lidi by vyměnili ty kulisy. A zůstali stejní uvnitř. Ano. A to znamená, víme přece, že když se lidé rozvádějí, že si často vezmou stejného vlastně, stejný problém v bledě modrým, protože prostě nespracují. Třeba třikrát, jo? Ne, někdo si veme třikrát alkoholika, že? No, jo, a to na to chci upozornit, že jako jedna věc je výměna těch kulis, to je takový jako, ale protože, proč o tom mluvím? Mluvím o tom proto, protože celý náš, taková tato civilizační zóna naše, je založena na tom, že pozornost naše je vytažená zevnitř ven, od dětství. My vlastně nejsme jako děti, nebo nebyli jsme, dneska už se to zase zlepšuje, že jo? Ale nikdo se neptal moc dětí, jak to vnímáš, jak to cítíš, co to v tobě rozeznívá, jo? Ale umíš tohle, jak se to jmenuje, víš to, dobře, správně, 5x5, 25, výborně, jaký z toho máš pocit, no žádný, výborně, to je dobře, no, tak půjdem dál. A tím pádem jenom upozorňuji na to, že naše tradice je, že pořád přestavujeme ty kulisy. My máme jako hektickou snahu něco furt dělat, tvořit. Okolo, to, co říkají Toltéci, že jo? Vy jste posedlí děláním, ale klíčem je to nedělání. A proto jenom malinko to vracím jako k tomu vnitřnímu světu, kde je podle mého soudu třeba pracovat a kulisy se mění pak sami.
Protože no, ale... ono se to na základě jisté rezonance prostě stane. Dobře, ale tohle to tedy nikdo neučí. To já myslím, že Bára tohle to chce asi celou dobu sdělit. Lidně se to líbí. Jo. Já k tomu jenom doplňuju ten detail, že protože jak vždycky lidi hledají toho guru, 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 někdo mi poradí, poradila, opustit nefunkční vztah, tak ven. Jo? A, ne. A ono, existují lidi, kteří jdou jako trošku zbrklé. Proto já se vždycky zdráhám někomu něco radit, jo? Protože oni lidi pak to poslouchají. Ráda jako uvedla na pravou míru, já jsem nemyslela ukončit vztah jako se sebrat a od někoho odejít, ale já myslela energetickou linku, to jsem nezdůraznila. No. Já myslela, aby člověk zhodnotil, ke komu má vztah, jakýkoliv, a těch vztahů, to jsou prostě desítky druhů těch vztahů, možná stovky, a aby si jako uvědomil, jestli ten daný vztah chce přiživovat a je pro něj prospěšný, oboustranně prospěšný, anebo jestli nechce. A pokud on ho opustí, tím já myslím, že z něj stáhne pozornost a dá jí něčemu, co za to stojí, tak on odejde. Ono to jakoby rozplyne. No ale tohle mluvíš o vyspělém člověku. Ano. Že jo? A ten vyspělý člověk musí mít vedení a musí mít nějakou techniku, kterou toho dosáhne. Že jo? A já chci jako obhájit ty lidi, kteří to by chtěli, ale nevědí jak. A to je cílem podle mě, protože my jako to vidíme hodně u těch devastujících onemocnění, že ten program je tak silný, že i když je to už smrtelný, tak ty lidi se toho programu neumějí vzít, že nevědí jak. A vy jim říkáte, jak se na něj vykašle, on tě trápí. No to nejde. To nejde prostě. Oni nemají tu technologii a jako cílem by mělo být, aby ty lidi se naučili nahlédnout sami do sebe. Ne, že přesně jak říkáš ty guru a tamhle. Ne, ten ti nepomůže. Sám sobě. Jenže jak ti pomůže? Tu techniku. To mě zaujalo, když jsem se dověděl, že myslím, že v 90. letech velice dobře v tomto smyslu fungovala jedna dávka LSD. Ano. A že u spousty nemocí, překvapivě, u rakovin a tak dál. Stačilo jednou požití LSD, ten člověk se spojil sám se sebou, nahlédl ty souvislosti spirituální a uzdravil se. A uzdravovali se ty lidi, takže samozřejmě to se muselo zrušit, že jo, protože to by... No ne, to, takhle, to by nám tady takhle, přátelé, nešlo, aby se nám tady všichni uzdravovali. A to je problém zase z druhé strany celý té péče a celý té medicíny, že ona vůbec nechce, aby se někdo uzdravoval. Jo, a to je zase další, s čím tam ještě ty potom musíš se dostat do křížku, že jo, logicky tam musíš dojít, do toho střetnutí s tím molochem, že jo, který de facto chce tam, jakoby, jak to říká? Čerpat. Čerpáš, pěstuješ si to, ale nezabiješ to, je to tak jako dobrý, furt to tam je a můžeš na tom dělat fůru zajímavých pokusů. Ne, ale jako třeba ten, u těch vztahů je to strašně těžký, že vy víte, kdo je ten tyran v té rodině, vy víte, jak to všechno probíhá a ta oběť se nechce toho vzdát a to prostě, až jdete do hluboké hypnozy, jo, tam si konečně, když odstraníte ten rozum, tak ta duše si řekne, konečně se nadechnu, že jo, a všechno to na sebe řekne, probudí se z hypnozy, ne. Jo? A to je furt dokola takhle a když je tak 4-5 sezení ty hypnozy, tak pak se to jako podaří, ale jestli má ten čas vůbec na těch 4-5 sezení, protože ta distance musí aspoň 3 neděle mezi tím, že? Ale tyhle ty výsledky jsou potom jako fantastický, jenže to jsou jednotlivci, že jo? My bychom to chtěli jako tady s Bárou udělat tak, aby to bylo prostě pro širší publikum. Já vlastně, když jsem napsala tuto knížku, tak já jsem se snažila fakt o si myslím, velmi srozumitelnou formu. Ale přesto, jako z dnešního pohledu mi přijde, že pokud někdo úplně je na začátku toho svého přerodu, je odpojený, vnímá, že něco je v nepořádku a měl by se podívat sám do sebe a připojit se, tak opravdu jsou důležitý možná, netvrdím jako nějaký směrovky, protože každý si to musí najít sám v sobě, ale možná nějaký jemný nuance, kudy by to mohlo jít a ten člověk by si mohl sám intuitivně vybrat. A proto vlastně vznikne ta kniha, jak se ty ptal, co píšu, tak to je kniha, která navazuje na knížku, kterou dneska křtíme. A je to knížka už takových spíš mých jako specifických věcí, které mně fungujou, mým přátelům fungujou, ale neznamená to, že budou fungovat každému, jo? Ale je tam možnost to zkusit a je už na těch lidech, co si vyberou. Jako z mého dnešního pohledu stejně každý tu odpověď má v sobě, ale na druhou stranu každý ten daný člověk potřebuje nějaký impuls.
Pro mě to svýho času byla paní uklízečka, protože já jsem se ocitla vlastně na místě, kde byla jedna paní uklízečka v nedobrém jako rozpoložení tenkrát. A ona mi tenkrát dala takový jako návod, stála tam s tím koštětem a říkala, vy se neusmíváte, je to hodně let dozadu. A já jsem říkala, víte, já dneska ani nemám proč a byla jsem v takovým nedobrém rozpoložení. A ona říkala, já teď čtu takovou knížku a možná, že by se vám taky líbila. A tenkrát mi jako řekla název té knihy, já jsem tak o tom přemýšlela, pustila jsem to z hlavy. A vtipný je, že byť jsem se prokousala k tomu, co dělám úplně jinou mojí životní cestou a tím, co jsem prožívala, a nebylo to třeba zrovna jednoduchý, i když co je a není jednoduchý, no. Tak až postupem času jsem se úplně náhodou dostala k téhle knížce a já jsem zjistila, že kdybych si ji otevřela tenkrát, tak si opravdu ušetřím spoustu času. A ty by si vůbec nepřečetla tenkrát? Nepřečetla. Ty by si jako neviděla. Došla mi co to bylo? To bylo Miluj svůj život. Miluj svůj život, jasně. A chci jenom říct, že vlastně ve chvíli, kdy ten člověk na to je připravený, tak to všechno chodí, ale ten impuls může být i v době, kdy ho jako přehlídneme, kdy ho nevidíme. A je tam jedna zase možnost toho impulzu. Já mám moc rád toho Ramtu, jo, tu bílou knihu, a ona teďka vyjde, už je nový překlad hotov, takže je to, už je to na spadnutí, kniha bude na světě. A on prostě říká, on je, mně se líbí v tom, jak on věci v jistém smyslu nekompromisně, ale přitom velmi jednoduše a velmi jemně podává. A on říká, když něco chcete, tak si to prostě přejte. Prostě si to přejte. Trvale si to přejte. Jemně si to přejte, přejte si to, to stačí. A už ten život se nastaví, už to udělá. Už se to přihodí. Stačí si to přát. Já bych tomu jako přidala ještě... Věřte. Ale doopravdy. Věřte, no. Jako jo. No, to Ramta s vírou se moc párat nebude. Ale... rozumím tomu. No, ne, ale je, jako tam je, musíš říct, to je strašně důležitý. Já bych teda řekl, že jsme se poznali s Bárou, že bylo taky to řekni, jak to bylo. Kam půjdeme na drink ale, a ne, ale Dára má jednu velmi přidanou hodnotu, protože říká, vy to musíte procítit. To, že tam máš tu víru, víru má kdekdo, ale procítěnou víru, to je jeden z deseti. No, lidi jo. No. Ale já jenom říkám, že to je ta možnost. Jasně. Že někdy to vyznívá moc jako složitě, že to nejde a že to bude jaký a impuls a já nevím co. A někdy stačí si to přát. A když se to od dětství učíme. Já třeba miluju klíčovou větu, kterou považuji za takovou klíčovou pro dítě, pro rodiče, pro každého z nás. A to je ta věta, když maminka říká tomu dítěti, zvládneš to. Tak. Vždycky. Jo. V jakýkoliv situaci, ono se ocitá to dítě, tázavě se podívá. A maminka řekne, zvládneš to v klidu. A to dítě si zvykne na to, že to zvládne. Ono ví, že to zvládne. Byť to bude sebetěžší situace v životě, zvládneme to. My často máme větu, tohle nezvládnu. Nebo to sám nezvládnu. Já tohle to fakt nedám. Jako jo. Tohle nevydýchnu, tyhle už jako fakt ne. A na to máme hodně takovou, ale máme málo v sobě to dám. Jo, to máme potom takový to dáme! Jo, takový to, že musí řváčit, aby jako se to teda jako, jo! A přitom by stačilo od dětství tato jemná a i ten vlastní pocit, ať se ocitnu, kde se ocitnu, ať je situace sebe složitější, to zvládnu, protože tak to je. Takhle je život postaven. On není postaven tak, že to nezvládáme. Ale můžeme tím strachem, můžeme těmi komplikacemi, můžeme myšlenkami a obavami skutečně zabrzdit to, a jak to říkají Indiáni, bílý člověk je tak mocný, že dokáže i onemocnět. Tak. To je tedy Indiáni ještě říkají druhou pro ty děti důležitou věc, co učej, že vlastně každý příběh končí dobře. A pokud to neskončilo dobře, tak příběh ještě neskončil. Ano. Jo? To znamená, že tam je anticipace pozitivního výsledku na 100%. Že? A tam je, to je totiž strašně důležitý, když tady mluvíš o té víře, jestli tu víru má někdo na 99%, anebo 99,9, anebo 100. A nestačí 99,9. To nestačí. Stačí jenom 100. Hele, já jsem to nazvala jako tanec na vlastním hrobě. Protože ono, když ti je v tom tu knihu, životě... Jako? Myslím, že tam to dobrý píšu. Název. Ví to někdo? Je to pravda, je to dobrý název.
Ne. Tanec na vlastním hrobě. Je ten přerod, protože ty... Já vím, ale dostaneš, je to dobrý název. Tam... Dobře, tak ale když se k něčemu takovému dostaneš, tak ti prostě většinou není dobře. A pokud ti někdo řekne, že si máš něco přát a ještě cítit, že to tak je a tobě je jakoby do té doby úplně opačně, tak je to fakt těžký. V tu chvíli, v tu danou všecko chvíli, je těžký. Než se to přepne. Chci jen říct, že právě ve chvíli... Vzpomínáš tu básničku? Každý začátek je těžký. Vzpomínám. Dál ani nevím, jak to je. To bylo tak ve čtvrtý třetí. To byla taková básnička v dětství, že jo? Každý začátek je těžký. Když jsme se měli učit cizí jazyk, jak nám řekli, to je strašně těžký naučit se cizí jazyk. To bude stuha. Všecko bylo, český jazyk zvládnout je strašně těžký, jo? A bleble. Ano, je to všechno strašně těžký, ale kvůli tomu jsme tady. Když se podíváte na Esther Hicks a podíváte se na nejhlubší otázku Esther Hicks, tak tam přijde ten chlápek na jeviště, že jo, a říká jí, Esther, já jsem se tě chtěl zeptat na takovou věc, ale oni mi říkali všichni, ať se tě na to neptám. A ona řekne, a proč ti to říkali? No, protože je to otázka taková směšná, není důstojná. A ona řekne, tak se zeptej. A ten kluk jí řekne, jak to, že psům, když za jízdy v autě koukají ven, mají tu hlavu vystrčenou ven, jak to, že jim nevadí ty mouchy, co jim lítají do očí? Teď to publikum se jak jako zachechtá. A Esther Hicks řekne, zeptal jsi se na nejhlubší možnou otázku. Těm psům ty mouchy nevadí, protože ten zážitek z jízdy za to stojí. A proto jsme všichni ve hmotě. Ona pokračuje, říká. A proto jsme všichni ve hmotě. A proto nám to nevadí, že je to těžký. Poněž ten zážitek z té jízdy, za to že tu jsme, za to stojí. A to je Esther Hicks, nejhlubší otázka. Takže vždycky, když je člověku blbý a připadá mu to těžký, tak si může říct, jak to, že těm psům to nevadí? Koukaj ven. A zase tu hlavu vystrčej, že jo? A zase jim vlajou ty uši. Protože to je ono! Že jo? A proto jsme v té hmotě. A jestli si na to chceme stěžovat, tak hod se na nic dělat, tak jsme se spletli. No. Jsem tu omylem. Já to mám tendenci zlehčovat, protože já právě miluju Ramtovu větu, je to úplně jedno, co děláte. Zmoudření se nevyhnete. To je úleva. Furt všichni správně, špatně, jak to, tyhle, každý kluk. Pozor, ne, tady ne, pozor, teď jsem šlápnul blbě. No a zmoudření se nevyhnete. Jděte, jak chcete. Dělejte si, co chcete. Jo? A najednou, jak to? Jo, a teď ti lidi, ale to snad ne. Přece já nemůžu dělat. Jo, takhle to máme v těch palicích pak nasáčkovaný. Já přece nemůžu dělat to, co chci. To už je tak daleko. Chápete tu paralýzu? To je neuvěřitelné. Takže ano, to je ono. Tanec na vlastním hrobě a schutí do díla. Je to asi těžký, když ty seš tím doktorem. Já vím, že jsem kdysi si povídal s jedním takovým léčitelem hodně dobrým a on mi říkal, víš, co je nejhorší? Já pořád vidím jenom ty nemocný lidi. Já vlastně nepotkám nikoho zdravýho. Já potkávám furt ty, na 90% těch lidí je úplně zoufalý a říkají mi, vy jste naše poslední šance. Říká to tomu každý den. Říká, já už toho mám takhle. Já už jsem z toho vyčerpaný, já už jsem unavený. Mě to prostě, jo, vyprávěl mi, jak je to těžký být tou nadějí, tou nekonečnou nadějí pro zástupy a zástupy, nekonečné zástupy smrtelně nemocných lidí. Je no to ale prostě... tam je problém v té dualitě, že on jde k němu, že on ho vylečí. To je právě ta špatná cesta, že jo? Jasně. Protože vylečit se můžeme jenom sami sebe. No. A my můžeme jenom jako ukazovat tu cestu, protože když si myslí někdo, že jak to říkal Sigmund Freud, že každý doktor je vlastně adikce, neboli návykovost, jo, právě na tu závislost, že nějaký ty etické věci, jako my musíme pomáhat kulový, jako všichni chtějí být ty big ego, který tam dá, já vás zachráním, já vám pomůžu, tak ten pacient to krmí, takže jako to má být úplně obráceně, jak to dělali ty Číňani, já ti ukážu cestu, že jo. Ale ty musíš sám, ovšem, tam by potom byla snížená závislost, to, co jsi říkal minule, a ten systém by se na to díval trošku jinak. No ne, tak bylo by to, že by byl člověk hodnocen za počet zdravých pacientů. No. Ne, ale aby tam nebyla ta dualita, jo, prosím vás, to je strašně důležitý, vlastně to, co Bára chce říct,
že já můžu sám za sebe se uzdravit, nikdo jiný mě neuzdraví, neexistuje to. Jako zapomeňte na to, že vám někdo něco může pomoct. Může vám ukázat cestu a vy na ní musíte nastoupit sami a všechny ty věci. Pochopíte, když se tomu bráníte, té cestě, tak to asi nejde. Ale to, ty programy, které jsou naskládané těma vztahama takhle, no, to, jak jsem vám říkal, i když prostě jině v té hypnoze se pak dovíte, o čem to, a ten člověk se probudí a stejně do toho naskočí znova. Takže já se přimlouvám za ty lidi, že nemají to vzdělání, jak se z toho dostat. Jestli Báře se to podaří, tak to bude na nějakou cenu tady. Ale myslím, že máš pravdu v tom. Já jsem si dělal takový svůj průzkum u lidí, kteří se uzdravili z náročných nějakých diagnóz, a někdo se uzdravil chemoterapií, někdo se uzdravil operací, někdo se uzdravil změnou stravy. A vlastně, prostě, ale vždycky, když se ten člověk uzdravil, a já jsem se optal, jako, jak to bylo, tak vždycky to bylo tak, že on se rozhodl, že tohle je ono. A on se rozhodl třeba pro tu operaci, nebo pro tu chemoterapii, tudy to půjde, ale rozhodl se na těch 100%, tak. Ne na těch 99, jo. Prostě tak, nepochyboval. Říkám, a ve chvíli, kdy se rozhodl, tak mu to zafungovalo. To je taky dobrý. No, a pak už může totiž, ten nástroj potom vlastně se dá použít jakýkoliv, co je zajímavé. Jsou to rituály, na který jsme zvyklí těch mnoho tisíců let, že jo? Takže vlastně epigeneticky potřebujeme nějaký rituál, který by indukoval jakoby ten proces, že jo? A pak je fakt úplně jedno, jestli je to supermoderní nějaká radioterapie, nebo tamhle léčitel v Podkrkonoší, a nebudeme ho jmenovat, že jo? Ale... Ale je to úplně jedno, jo, protože tam musí být jako ten moment, že když se člověk rozhodl, jak se ušetří ty cesty po tom světě, že a teď jako tam je vždycky ten problém, že ty lidi chtějí tu zodpovědnost dát na toho druhý, a to o té dualitě, jo. Já jedu tam a tam byl ten a tamhle ten mě říkal a tak jako a vždycky to přijde takhle a takhle to položí, říká, pane doktore, tady to máte, jo, a teď mi to vyřešte, jo. A každý prostě jako má tu erudici k tomu, aby to jako začal řešit, a ten pacient si nadějně myslí, a ten to vyřeší, ten. A zase mu vezme kus síly. A pak vidí, že to nevyřeší, a ten čas běží, že jo, ono některý ty onemocnění už ten čas nemají tak dlouhý. Tak potom přijde tenhle ten moment, že se rozhodnou, a tam je to moc hezký. Myslím, jako i případ, maminka chtěla uzdravit svý dítě, a strašně jako to furt šlo špatně. Ona furt tam jako říkala, tak a už se musíme, jo, a tak měla ty specialisty a specialisty specialistů a ještě větší specialisty a dítě furt křadlo. Až už to bylo, prostě jí řekli ty specialisty těch specialistů nad těma specialistama, tak jí řekli, že prostě už se fakt nedá nic dělat. Tak ona šla z toho pokoje na záchod a tam začala brečet 2 hodiny a říkala, tak jsem to jako dítě umírá. Druhý den. Dítě, já mám hlad. Jo? A je to. Prostě tam povolila ten tlak a nechala to na tom dítěti. A tam je ten záměr. Vždycky, když se uzdravím, tak mám záměr. Král jakýhokoliv rozhodnutí je záměr. Ale ten záměr musí být těch 100%, to je první věc. A pak to musí být bez toho tlaku. Jo? Protože ten vesmír rozhodne, kdy se to stane. Ale vy musíte vědět, že to dobře dopadne, že se to stane. Hodně lidí dělá i chybu, že se ptá, jakým způsobem. No. Víš, že mají jako pocit, že budou diktovat jak, že vědí, co chtějí. No ne, moment, když se ptají, tak tě musíme pomoct ukázat, ale ne, že ti řeknou, já to chci tak. Ne. Když se ptají, no. Tak je musíš pomoct, ne? To je správně. Počkej, já mluvím, ty lidi, když vypouští ten svůj záměr, no. Tak oni vědí, co chtějí, můžou mít k tomu neochvějnou víru, ale neměli by se ptát, kdy a jak. Jo, takhle, no to jo. Jo, no. Protože jakmile se ten člověk zeptá nebo začne tlačit na to, kdy, tak se mu vesmír vysměje, protože ta zdrojová energie tam nefunguje. O tom by ale fakt mohl něco vědět. Honzo, si tu někde? Honzo, ty voláš každýho Honzo. Je tu i Honza s Honzou? Je tu už, nebo není? Je tu. No po... Usnul. Je ve svém kvantovém snění. Je tady... Prosím. Je tady Honza. Střídá se Honza s Honzou. To je... Nazdárek. Ale ty pousy na sebe. Takže, co se chtěla, aby Honza řekl? No, aby to tu vysvětlil. Prosím tě, můžeš to tady celý nějak vysvětlit? No, protože spousta lidí... Co tady děje? Spousta lidí to potřebuje vědecky
Od toho tady máme Honzu. Honzo, když máme záměr, vědomě si něco přejeme, nelpíme, proč je nesmysl zdrojový energii určovat, jakým způsobem a kdy se to stane? No já myslím, že už to tady padlo jakoby mockrát. No ale počkej, hele, jsou lidé, kteří to chtějí vědecky. Já rozumím. Hele, já jako, nebo takhle, já to mám nastavený tak, jo, že já věřím sám za sebe, že existuje něco jako, taky se tomu říká vznešený pravdy ve smyslu, jako buddhisti říkají, Honza to taky zmiňoval, jo, že vlastně jako odpovědi na, když ne všechny, tak většinu životních otázek lze sformulovat do 2-3 vět. Jo. A teďka lidi se třeba zeptají, a který to teda, jak to řekni, a jdem domů, že jo, takhle, no. A když je člověk řekne ty věty, jo, tak všichni, no, jasně, to jsme věděli, že jo, všechno to je známý, nebo tak, takže já si myslím, že on každý tu odpověď zná, jo, a teď jde o to jenom prostě, aby si to jako našel v sobě, no, že já třeba zažívám sám příběh takový, kdy si uvědomuju, že jakmile se člověk otevře nějakýmu jakoby prostě, hele, víte, co ti mám na mysli, když se otevře, jako já vždycky takhle mávám rukama, ale chtěl jsem říct, jo, že já jsem před lety, když se vrátím trošku k těm knížkám, tak jsem napsal knížku, jo, a prvnímu, komu jsem jí dal jako přečíst tady Jardovi, a ten mi napsal zpátky nebo řekl, že jo, hele, taky to nemůže, prostě to, to, to. A tak mi to jako znechutil, že už teď ne, trochu to přeháním. Pamatuješ, víš, jak jsem ti dal? No, nerozuměl já to byl úplně hele, já to myslím, že jsem podal srozumitelnou reflexi. Já to rozumíš, trošku zlehčil. Bylo to jako samozřejmě moc hezký komentář. A teďka tu knihu, víte, já jsem jako, víš, že se vracím k těm knížkám, pro mě si odboču od toho původního témata, což si nemůžu vysvětlit lidem, že jo. Tak ta knížka, jo, je vlastně o tom, co jako se zrodilo tak nějak jako v mý hlavě, nebo rozumíte, ta kvantová fyzika, to spojení s tou, prostě s těma filozofiema, nevím, s čím vším, s tím, jednohmotnou sférou. S tou jednohmotnou, že je prostě něco za to. A teďka, jako za tím, jak my vnímáme tu realitu, a teďka tam na začátku v podstatě to začínalo tím, že major Terasky, znáte ho, jo, se tradlije, jo, že kdysi prohlásil, že za tý velký vlastenský války byl tak jako tvrdý ten život, že dokonce i funkce sinus byla větší jak 2,5. Jo. Já vím, že moc nesmějete, protože vám to směšný asi jak nepřipadne, ale rozumíte, studentům na matfizu, rozumíte se. Víte co, pro mě je to obrovsky jako zajímavý z toho důvodu, protože jako ten major Terasky jako není považovaný za velkýho myslitele, že jo, a teď se mu ty jako vysmívají ty ostatní, ale ono se ukáže, že v komplexním oboru, jo, je sinus 2 pi lomeno 2 krát i, jo, tak se přesně rovná 2,5, jo, takže vlastně ovane, děkuju. Chápete se, jo, no, rozumíte, no? Proto jsem tu knížku prostě jeden, rozumíte se, vlastně. No, jde o to prostě, že jakmile připustíte, že jakýkoliv element toho, čemu věříme, jo, jako je vlastně spochybnitelný, nebo se dá dokonce i odpustit. Například to, že musím prostě být nemocný. Jo? A ještě jsem chtěl říct k tomu, jak jste se tady bavili, že jako je rozdíl mezi tím, kdo věří na 90%, na 99,9%, tak já myslím, že když je to na 100%, tak už je to není víra, ale už to ten člověk ví. Už je v tom. A to je, myslím, ten, jako když se ví, tak to už je pak ten není zlo, no, pak no, už to jede. Jasně, no, takže já to dopíšu, tu knížku, určitě. No, protože tehdy problém byl v tom, že on to nepsal sám. No, jasně. To byl ten klíč. No a za tu dobu se to tak obrovsky změnilo. Já jsem šťastný, že jsem nic takového tenkrát jako nedokončil, protože se to tak změnilo od té doby, jo. A to, co dneska jako prožívám, a to bych ti ukradl téma, jo, od té mý fyzice a tak. Vraťme se k tomu, co ty děláš, no. Nebo co ty ses mě chtěla zeptat? Ne, jenom jako, jaký kladeš důraz na to,
když lidi mají záměr, když vnímáš něčí záměr, že spousta lidí ho podmiňuje. Jasně, no. Rozumíš? Já, mně se, víš co, já tě rozumím, mně se obrovsky jako líbilo, co jste tady říkali, a souhlasím s Jardou hodně, protože no, vždycky se mi líbilo, co jsi říkal, jako nebo já se přiznám, jako co se týče jako toho mýho, kdy já jsem si jako hodně, tak skutečně ty čtyři dohody, když jsem viděl, ty na mě hodně jako zapůsobily v tom směru, jo. A ještě k těm, jo, a ještě jsem si uvědomil, že jak jste se tady bavili o těch náhodách, jo, ty náhody, jo, tak já jsem vlastně Báru pozval na drink před měsícem, že jo. Pomalu to leze. Tohle bude spletitá polyamorie. A šla hned, že jo. Ano, akorát jsme, to bylo v té Plzni, a jsme seděli vlastně taky takhle, akorát jsme seděli opačně, že jo. Šla, no jasně, že jo. Bylo to kafe, no, nebo něco takhle. Jo, takhle. Ano, ale... co jsi to říkal? Jo, že ten... jak to tady taky padlo, jako v tom prožitku, jestli jaký záměr do toho klácet, to jako mně to funguje tak prostě. Že... No a jsme u toho. Jak to funguje tobě? No, mně to funguje tak, že v okamžiku, Honza to taky říkal o té dualitě, když si člověk uvědomí jakoby tu rozdvojenost toho pozorovatele a to, co pozoruje, jo? Že to je jakási jakoby iluze a začnu prostě vnímat věci tak, jak se dějou a nemám jakoby ten záměr toho, že lpím na tom výsledku, jakože jako si člověk užívá tu cestu, tak někdy se to začne rozvíjet do takových jako šířky, hloubky, výšky a dovnitř a ven, že jako mě to až jako vyvádí z míry, co je všechno možné, když se člověk odpoutá od toho lpění na tom, jak to dopadne, nebo lpění na tom, že ten se musí chovat přeci takhle a takhle, jo, že rozumíte, já to vždycky říkám na tom filmu, jo, ve skutečnosti ta fyzika s prominutím, teď jsme byli u Petra Vachra, když tam měl něco o cestování v čase, jestli se, jo, tak já si prostě v té fyzice nic, víte co, já si myslím, že spousta jakoby vědců se okradla o tu romantiku, víte, jako v té fyzice je možný prostě cestovat v čase do budoucnosti, z budoucnosti do minulosti, je to úplně, jo, ten čas tam, ta šipka času nehraje žádnou roli a teďka, jestli je možný cestovat časem, proč ne, jako je to romantický, možná, že teď to třeba ještě nemáme zvládnutý techno, ale proč ne, rozumíš, jo. A teďka, když se prostě člověk odprostí jako od těch závislostí posuzování a užívá si ten život tak, jak je, a uvědomí si, že to může být vlastně to, co pozoruje, jako ta iluze toho subjekt, pozoruje tam, ten objekt tam venku, že to může být stejně to samé, jako když jdu do kina a dívám se na film, který už dávno byl natočený, a ta iluze toho pohybu a směru času je daná tím jenom, že 24 obrázků za vteřinu, že jo. A no a jak je to, že jo, já se můžu vcítit do toho filmu s tím hlavním hrdinou prožít, ale ten film už je natočený, prosím, stejně, a můžu se rozčilovat, jak chci, ale stejně, rozumíš, jo, takhle, takže, a já tak jako vnímám, že když si tohle jako člověk uvědomí a dokáže to jakoby integrovat do těch situací, které denně prožívá, no tak pak se děje to, že si ten film začne obrovský užívat, totiž ten film, jo, ten objektivní, jo, ten totiž bude třeba furt stejný, ale zdánlivě stejný, ono platí totiž vždycky, že to je tak i opačně, jo, a, ale s tím jako odstupem toho, že to je jenom film, tak se obrovsky promění, i přesto, že zůstává stejný, já nevím, jestli mi rozumíte, ale vy určitě je. No nic, no, to je prostě. Díky. Díky moc, Honzo. Jasně, taky děkuju. Takže to konečně bylo vědecky jasně vysvětleno. Ta tvoje otázka s tím záměrem a s tou podmínkou. V tom čase jde cestovat v představách. To jde určitě, jde to snadno. Můžeme couvat tam a zpět, kam chceme, do dětství, ve snech to jde. Rozhodně to jde. A když to bylo nedávno, lucidní snění. Lucidní snění, na tom se pracuje stále pracuje Honza. Teď píše knihu, všichni píšou knihy. No, ano, on s ní Dušeká dělá knihu. On to se píše do knihy, protože si
Honza je dobrý, on k tomu dal titulky pro neslyšící. Jo, Dušek A, záznam, a on prostě si řekl, že aby taky neslyšící z toho něco měli, tak jim tam dělal titulky. A jak ty titulky čet, jak to přepisovali, tak říkal, to je docela dobrý jako celý. A teď to upravuje, jako přepisuje to samozřejmě do knihy. Do knihy, zpracovává to. Dneska jsem dostal první várku. A tenhle ten lucidní Honza, Skryja, je to den Honzů prostě, tak ten je zároveň velmi důkladný takový jako racionální člověk, tenhle ten, co sní ty lucidní sny, takže mi napsal, jak mi to pošle, jak to bude vypadat, 5 várek, kdo se k tomu vyjádří, jak, teď posílá první, kolik jich ještě, 4 až 5, všecko ví. Je to, to je radostná spolupráce, protože on to se píše. No a tam je to, co je potřeba si, to, co my si málo uvědomujeme a málo s tím pracujeme, je, že ta síla té představivosti naší je obrovská. Protože my, když si představíme třeba, že tohle je fakt trapný, co tady říkáme, tak se začneme opravdu cítit blbě. To dokážeme. Jo? Stejně jako když si představíme něco hezkého, každý něco svýho, fakt něco pěkného, nějaké místo, nebo člověka, nebo zvíře, rostlinu, no tak hned mu začne být dobře. A my toto nepoužíváme. Tento jednoduchý mechanismus nepoužíváme. A dovolujeme nějakým, jako, aby nám do toho něco furt posílali, a my jako to prdele. A nechápeme, jak jsme se nechali obalamutit, jo? Jak jsme skočili na špek nějakým tadyhle impulzům furt zvenku, místo toho, abychom tvořili tu, to, co ti ten děda řekl tehdy. Ten děda, když si přišla z té školy a stěžovala si dědovi, co ti tam jako řekli, poslali ty impulzy a děda řekl. No a? A ona zase, že jo. A děda řekl, to je jeho. Starej se o svoje. A to je všechno. Dál není potřeba to rozebírat. Takhle to je. To byl děda. Voják, jak má být. No, to bych právě neřekl. No to ne, tak jak to má opravdu být. To znamená, to má být ten, kdo je srdnatý a kdo je vždy na straně toho práva a dobra. Toho skutečného. Toho vysokého. To byl. A to jsou ti bojovníci, kteří toto stráží. Že? A to jsou ti praví vojáci v tomto smyslu. Takhle to myslím. Já teďko, jak jsi tady mluvil o tom Honzovi Skryjovi, tak jsem si uvědomila, že jak jsi říkal, že tam je ta racionalita, že to má jako naplánovaný a pak, že se to vytvoří a tak, tak já tohodle nejsem moc schopná, protože opravdu už jako jsem v tom nastavení, že tvořím v tom flow a já vlastně toto doplňuju čestným, rovným člověkem, který tu je taky a s kterým teď píšu knížku a já bych chtěla, aby přišel Péťo Po. Péťa, Honzo, pojď. To je... Tak, dobrý večer. Já bych možná rovnou měl říct, že s Bárou jsem se poznal na baru. Na drinku. No, byla tam otázka, co si dáte. No a dál pokračuj. Je to pravda, my jsme se potkali... Proč pořád Bára, že jo? Bára. My jsme se potkali na jednom meetingu, kde jsme nevydrželi přednášku, která tam běžela. A oba jsme z toho sálu nezávisle na sobě odešli. A vlastně jsme se seznámili na takovým nealkoholickým baru. Kde Péťa měl kafe a já čaj a kde jsme se... Je to tak? Já se musím zeptat, možná to hodně lidí bude zajímat. Mě tam napadla, když jsem to poslouchal, ten začátek, taková otázka s tím Mirkem. Jako kdybych vás oba neznal, tak bych si kladl otázku, co vy tak po večerech jako děláte, když jste tak vymapovali tak tu minulost. Jestli vy nejste v té fázi, kdy se proklepává to, co bylo dřív, protože to, jako, to je neuvěřitelné. Prostě vydáte relativně málo, to já vím. A všechno víte, takhle jste to pospojovali. Hele. Já myslím, že se vídáme relativně dost.
Ty jsi byl teď v Americe, takže to nevíš ještě. No já to tak nějak jako vím a tuším, ale to je jako fantastický, že jste ty body jako... všechny s tím nosek, já si představuju ty večery. Ne, no ne, tak ne. Co jsi dělal před těma 10 lety? Ne, pozor, ještě takový ty nuance, který jakoby jsme fakt dohledali, nebo jsme je našli, tak to se děje většinou, když se právě nevídáme. Že to dostanu třeba mailem nebo SMS-kou, já se nad tím zamyslím a pak třeba, když se vidím, jak si to řekne, jestli jo nebo ne. Není to tak, že jako mluvíme jenom o těchto věcech, to ne. Ale ty tu jsi pro něco jiného. Prosím tě. Já jsem se musel zeptat. Musel, ne, protože já chci říct, že jak jsme tady mluvili právě o tom ratiu, tak jako moje ratio ve vnějším světě je Petr, jo. Racionální člověk, velmi čestný, moc si ho vážím. A my teď píšeme knihu a když jsme ji jakoby, když jsme dostali ten nápad, proč napsat společnou knížku, tak Petr říkal, tyjo, my dva, ty a já, společnou knížku a věděli jsme, co do ní jakoby chceme dát a věděli jsme, proč ta knížka vzniká a nemohli jsme jako najít ten klíč a pak jsme ho našli. A Petr k tomu vymyslel i fakt pěkný název. Bude se to jmenovat... Já nejdřív řeknu, krycí název je Zeman. Krycí název je Zeman, ale jinak se knížka bude jmenovat... Cesta na zem. Na zem. A to N se bude měnit na M. Jo? Takže cesta na zem, ale když hnete tou knížkou, tak se tam objeví cesta na zem. A myslím si, že bys mohl věnovat pár věd k tomu, aby si řekl, o čem to bude. No. A hlavně, proč vznikla? Tak ta knížka vznikla opravdu v podstatě už na tom baru, kdy jsme se tam potkali. Kdy my jsme opouštěli sál na jedné akci, takový pracovní, hodně informací tam proudilo. Proudilo, ale... Proudilo. Hodně informací tam proudilo a... A my jsme po nějaké době, kdy jsme s Bárou se bavili o tvoření a hodně o podnikání, protože já sám pracuji v oboru, kde pomáhám podnikatelům v učenictví a podobně. A my jsme tak nějak identifikovali, že sice Bára se hodně zabývá tou duchovní stránkou v životě a já tou hodně pragmatickou. Hodně pragmatickou, ale hodně podnikatelů, skoro bych řekl většina podnikatelů, kteří bývají na akcích, na kterým se tenkrát potkali, tak levituje na určitých iluzích, které ale nejdou z toho duchovna, nejdou zevnitř nich, ale jsou to pozice, do kterých je dostali ať už lidé kolem nich, nebo jejich rodiny, nebo celkově společnost. Já když chci být vtipný, tak říkám, že jsou nafouknuté jak heliový balonky a lítají na nějakých iluzích. A je pro ně velmi obtížný z těch pozic se dostat do těch míst, kde chtějí reálně být na ten zen. A když jsme se o tom bavili, tak jsme vlastně pochopili, že první fáze, která vůbec musí být, je, že vůbec ty lidi se dostanou nejdřív na tu zem. Aby na matičku na zem. A pak teprve můžou vyrazit na ten zen, co už je rozhodně Bára tím nejlepším průvodcem. Takže tohle je ta myšlenka té knížky. Víc asi nemá smysl prozrazovat a rozebírat. Jak tady tak mluvíte, tak zase bychom si mohli připomenout knížku, která je už 100 let stará a napsal ji Anker Larsen a jmenuje se to Kámen mudrců. A tam to všechno je. Takže ta je dobrá. My budeme dělat překlad a pojmenujeme ho. Ne, že nestojí za to psát další, jo. Ale ten Anker Larsen není úplně, nebo v určitých kruzích je velmi známý, že jo. Dokonce tento román byl vyhlášen za nejlepší severský román minulého století, což je překvapivý, že hlavním hrdinou je vrah a nejduchovnější bytostí té knihy je vrah, který je propuštěný z vězení, který zabije svoji nejmilejší kamarádku, protože ona otěhotní s tím nějakým čeledínem a on, aby jí zbavil hanby, tak jí zabije.
aby nežila v tom, v té na té vesnici, jako ta opovrhovaná osoba, tak on z té lásky zabije. A pak to tam je schopen i srozumitelně vysvětlit. Ne, teda u soudu. Začínám se tady trochu bát. Proč? Nějaký případ, jo? A bude muset přepsat tu předmluvu totiž. Protože já se v tom nějak úplně ztratil. V té analogii k té naší myšlence. A to je asi moje chyba. Ne. My jsme se rozhodli, že to bude spíš pro lidi, kteří nějakým způsobem podnikají. A nebo hledají to svoje poslání. No to tam právě je taková figura. To proto o tom mluvím, protože tam je postava, která vypadá jako totální pragmatik a vedle něj je ten absolutně duchovní člověk, který skončí jako úplná troska v závěru a ten pragmatik se stane nejduchovnější bytostí, jako postoupí velice, velice dál. Tam to právě je velmi zajímavě. Ten Anker Larsen prostě, to je něco. Jakože my dva bychom to... Vy to neznáte? Jakože já... Anker Larsena? Kámen mudrců neznám. Já kámen mudrců znám. Máš? Tak víš, o čem je to? Já teď jako přemýšlím, jak dopadne. Jako, že tě někdo radši zabije z lásky, nebo co myslíš? To nevíš prostě, že jo? Tady. Ještě to poradíš tady. Ale tak jako k tomu uvědomění... To jsi se zhodně naprojektovala zajímavě do toho. No nic, tak to se nedá nic dělat, holka. To máš blbý. Já teda, on každý člověk si myslím, že k tomu jako připuštění si té jako duchovní stránky si musí dojít trošku jinou cestou a pokud tady někdo tak pragmaticky jako já, a já si to samozřejmě dělám trošku legraci, tak jak jste tady předtím mluvili o tom, že je opravdu potřeba, aby ta mysl a ta duše byla jako v souladu s tím, kam chceme mířit na těch 100%, tak kdybych to někdo chtěl trošku víc jako pozemsky, tak si pořiďte to, co já asi před 14 dní má, to je elektrická jednokolka. To je takový to kolečko mezi nohy, kde se musíte předklonit a ono to jede a zakloníte se, ono to brzí, ale do strany to jako nebalancuje. A tam já ve své dospělosti poprvé jsem zažil ten pocit, kdy po 5 dnech, aniž bych tušil absolutně z jakého důvodu, jsem na tom byl schopný jezdit. A první den jsem měl pocit, že to je jako nemožná cesta. A logicky asi všichni pochopíme, že po 5 dnech a 15 minut denně nějaký snahy se na tom jako udržet, to rozhodně není nějaká dovednost, ale je to prostě to odpojení od toho strachu a jenom připuštění té hlavy, že to pojede dopředu a že se na tom nezabije. No musíš si to přát. Ano. Ty jo, to je z tvých úst obrovská pochvala. Já po 5 dnech jsem nevěděl, z jakého důvodu, co jsem udělal jinak než ten první den, ale... No, protože, ale protože to ve skutečnosti neděláš ty. Ano, je to podvědomá nějaká... To je jako když jdeš slacklineu poprvé. Hmm. Tak poprvé z ní spadneš po jednom kroku a vůbec máš dojem, že se potom jít vůbec nedá, že jo? A já jako pragmatik hledám, co musím udělat jinak, abych se na tom udržel. A ono nic takového nepřijde. No jenom ta hlava se musí rozhodnout, že to půjde. Jen to opakuješ. Jako já si myslím, že když tohle řekl Petr, tak už to musí zvládnout úplně každý. To zvládnete. Tak, má někdo nějaký dotaz? Když jsme tady dneska v takovém povídání společným, přišel někdo s otázkou, nebo naopak s nějakým vzkazem pro Báru, tady už máme vzkaz, že se to daří, že pomohlo. No mě by zajímalo, jestli někdo opravdu, takhle, ještě mě zajímá, nosíte někdo knížku u sebe? Ano. To mám fakt radost, protože já, když jsem jí vydala, tak mě spousta lidí jako říkali, proč nemá pevný desky, proto Luna má pevný desky. A já jsem to dělala proto, aby byla lehká, aby šla nosit a aby do ní lidi mohli čmárat. A nedávno jsem měla autogramiádu a přišla tam jedna paní a říkala, že se hrozně stydí. A měla ji úplně popsanou a mě to udělalo velkou radost. Tak proto se vás na to ptám, jestli někdo nosíte u sebe. A taky mě zajímá ta věc, že byla koncipovaná tak, aby když třeba vám není dobře, jste ji mohli kdekoliv otevřít. Zkoušel to někdo? Přikivuji. Vracím. Je tu někdo, kdo to jenom normálně četl? Mě to
zajímalo. Jasně, ale já bych ti odpověděl taky klidně. Tak pojď. Já to nemusím číst a řeknu ti ano. A ty tvoje otázky. Někdo takový určitě je, to si můžeš být jistá. Nad tím já takhle nepřemýšlím, já vidím to, co chci vidět. No jasně, ale ti to je jasný. Dobře. Pak je jasný, ale všechno a můžeme jenom mlčet. Ano. A nebo bychom jí mohli pokřtít. To je ta kniha. Připít na tu knihu třeba. To taky můžeme si připít, ne, Alko? To? Dostali jste to všichni. Jste všichni pozvaný na drink? Ano, v kelímku. Kam půjdeme na drink? No, je to v kelímku asi. To nevadí, tak si připijeme. Můžeme si připít na knihu, kterou lidé nosí u sebe, používají, když jim je špatně, a čtou jí možná, i když jim je dobře. Některý ji rozumějí, některý ne. Některý to vrtá hlavou. Některý jsou trošku jako, že to takhle úplně nesouhlasíme teda. No a takhle to tak nějak bude, no. Bylo to taky vždycky. Takže my tady vlastně dneska oslavujeme, křtíme, uvádíme do prostoru knihu, kterou už čtete hojně. Tak jak prostě se to daří, ať se život detoxikuje, on teda život jako takovej, jako nemusíme detoxikovat. Ale ten svůj, ty schémata, to, co děláme, to jo, jenom ten život, jako víte, ten je. Ten má jako takovou páru, že se může jenom smát tomu, co my s tím jako chceme dělat. Ale to myslím ten velký, ten život. A když se tady mluvilo o těch moudrostech, tak vždycky nezbývá, než připomenout tu základní, když se ptali toho Ješuji, že jo, v tom evangeliu esejský, když se ho ptají, jaká jsou ta přikázání, co jako mám, oni se ho furt ptají, co máme dělat, co máme dělat, co máme dělat. A on jim říká, no tak když jsou lidi jako blbější, tak potřebují hodně těch přikázání. Když jsou ještě blbější, tak jich potřebují ještě víc. Ale když jsou ty lidi naladěný, tak stačí jedno jediné. A on tam tehdy říká, je to miluj otce svého a matku svou. A Ješua říká, ale není myšlen otec biologický a matka biologická. Je myšlena matka země a otec nebeský. A pak se krásně rozhovoří o Matce Zemi, nebývale krásně, nebývá to moc těch textů, aby tak hezky mluvil o Matce Zemi. A pak říká, v pravdě existuje to přikázání z ní pouze miluji. Tam, kde už chápeme, tam už je to jenom miluji. A to je celý. Je to miluji, ale miluji. Jednou mi psala taková paní, něco se na mě zlobila, já jsem jí psal. Já vycházím fakt z té pozice nepodmíněné lásky, víte? Mně se nechce lidi posuzovat a nějaké jako seřazovat. Ona jako se zlobila, proč hraju pro tamty a ne pro tyhle ty a takový nějaký. No. A ona mi napsala, to je hodně pohodlný přístup. A já jsem jí napsal, tak to zkuste. Zkuste milovat vrahy. Pusťte se do toho. Jestli opravdu to půjde. Zkuste milovat opravdu někoho, po kom se domníváte, že je fakt zlej teda. Tak to zkuste a uvidíte, jestli je to pohodlný. Takže milujme, detoxikujme, žijme, pijme. Mohli bychom knihu poslat do světa společným fouknutím. Mně se líbí, když se to dělá dechem, když se to nepolejvá. Ale... To je takový barbarský. Ne, ale taky proč ne? Jako zase někdo to chce polej, tak to poleje, že? Někdo na to flusne. Pro štěstí! A my bychom dýchli. Pojďme si společně jen tak jako hezky dýchnout. Kdo chce s nějakým tónem, může dýchnout, anebo jen tak fouknout. Tak pojďte.
Tak ať se daří. Díky moc. Tak to máme. Máte nějakou otázku na baru ještě? Na baru? Pakliže máte nějakou otázku na baru, položte ji na baru. Má někdo něco takového na srdci, co bych chtěl říct, aby... Já bych chtěla poděkovat. Protože jsem kdysi objevila nahrávku Meditace na dobrý den, na dobré ráno. Ale byla to věc, která mě jeden čas si myslím, že mě jako zachránila. Protože já jsem prostě neuměla se naladit na to, abych ráno hned se nedoxikovala. A opravdu jsem, a neuměla jsem se sama to sama říct. A když jsem začala tu nahrávku poslouchat každé ráno, tak jsem konečně dokázala udělat nějaký krok dopředu. A do dneška mi vlastně ty slova dokážu znít v hlavě, ale už si je říkám sama. A za to teď dělám zvláštní děkovat. Mohla bych teda taky ještě poděkovat Barunce. Já jsem, Barunko, s váma v tom klubu Detoxikuj život a moc si toho cením. Moc se mi zlepšil můj vnitřní život, protože prostě nikdy to nejde lepší, nikdy těžší v tom životě a jsem vám za to strašně moc vděčná. S vámi moc. Já jsem chtěl říct takový ten fór, jako ještě jeden byl domluvený. Já jsem chtěla říct, že vy dva s Mírou jste byli jasný už na tom workshopu. Věděli a my jsme to nevěděli. Někdy to tak je, že můžeš mít i tak velký štěstí, že ti to někdo řekne včas a ty to přijmeš. To něco, co jako nevíš. Já vždycky vzpomínám na starého Ivana Vyskočila, který letos oslavil 95. Je to tak? Ne, 93. Ne, teď jsem mu přidal. 93. 27. dubna. A já jsem kdysi dávno chtěl se k němu přihlásit do školy na herectví. A on říkal, nedělejte to. My jsme hráli s Honzou Bornou, jsme se k němu chtěli hlásit. Jsme spolu hráli a já říkám, ale kdo nás má naučit to divadlo? Když ne vy, pane docente, dnes profesor, tehdy docent, a on řekl, musíte sami. To byla jedna z nejcennějších rad, jaké jsem v životě dostal a rád bych vám ji také zopakoval. Musíte sami. Samozřejmě za doprovodu. No, tak jo. Tak takhle jsme si poladili pátek. Což tefreká bude sobota. A neděle to bude opravdu vrchol. Nechce vám všem daří to, co chcete. Vytvářejte to, co chcete a... Neposlouchejte ostatní, pokud vám říkají, že něco nejde, protože jde úplně všechno.